Digiroučou Národního pedagogického institutu České republiky je cyklus pravidelných diskuzních setkávání. Cílem je podpořit učitele a ředitele při zavádění nové informatiky a digitálních kompetencí. Digiroučou se koná ve všech krajích, my jsme tentokrát s kamerou vyrazili na západ Čech. Přeji vám, abyste si dnešek užili a dozvěděli se vše, co vás zajímá. Nyní bych rád předal slovo do Plzně. Takže dobrý den, jmenuji se Zbyněk Filipic, zdravím vás z Plzně. Dnešní workshop byl zaměřený na využití Wikipedie ve smyslu rozvinutí klíčové kompetence digitální. S Národním pedagogickým institutem spolupracuji na různých webinářích a workshopech, primárně tedy v online prostředí, ale jsem rád za každou příležitost, kdy se tedy můžu takhle setkat i s lidmi. Další workshop vedla Andrea Tláskalová ze základní školy Zbiroch, která některým učitelům otevřela zcela nový svět. Můj workshop byl zaměřený na digitální kompetence a informativní myšlení a jak se to dá rozvíjet v přírodě. Myslím si, že nebo i z ohlasů účastníků, že moc lidí vlastně o tom takhle nepřemýšlí, že když se řeknou digitální kompetence, když se řekne informativní, tak se myslí informatika, počítače, tablety, notebooky a ta příroda z toho úplně vypadne. A přitom pro mě příroda má svůj systém, je to vlastně propojení jedno s druhým a dá se na tom smysluplně dětem ukázat, jak vlastně to v přírodě funguje a jak to potom my přebíráme i do toho informativního myšlení. Je to úplně věc, kterou jsem ani netušil, že existuje. Takhle pojatá informatika stylem příroda, prostě jít ven a je to úžasné v tom, že zase mi to otevřelo trošku ty obzory a můžu se zamyslet nad dalšími možnostmi. To, že se sejdou učitelé, kteří jsou stejně naladění, kteří mají stejný smysl a podporují se v tom, co dělají a sdílejí své informace, tak myslím si, že to je jako nepřenositelná úplně zkušenost přes webinář. I když to rozhodně nevylučuju a má to taky svoje opodstatnění. Co dalšího se účastníkům na plzeňské Digiroučou líbilo? Můžeme si říct zpětnou vazbu, jak to fungovalo nebo jak to funguje a říct si nápady, které jsou dobrý, které zařadit a třeba to bude fungovat i pro mě. Ono je pak jako vtipné, když se někde sejdete, že vlastně ty lidi vás znají, ale vy je neznáte. Takže já jsem hrozně moc ráda, že vlastně poznám, že už nevidím jenom ty kolečka, ale vidím tváře a ono se hrozně krásně, úplně jinak vlastně se reaguje, když ty lidi vidíte, když vidíte, jak se tváří. Takže pro nás, pro lektory, je to třeba i jako snazší vůbec reagovat na ty lidi, než když je to prostě jenom online. Na dnešním setkání mě nejvíc zaujalo rozdělení na workshopy, možnost vlastně vybrat si nějaké to téma, které člověk si může nechat poslechnout a více o něm dozvědět. A ta možnost to, že vlastně nám i potom paní koordinátorka pošle všem materiály ze všech workshopů, takže si budeme moc projít i ostatní workshopy. Příště se těšíme i na vás.